opakování, dělení číslem 10, strana 14, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte podíly, které jsou větší než 6. Takže na závěr budeme kroužkovat podíly, které jsou větší než 6, abychom nezapomněli. Tak a jdeme diktovat příklady, zavřete si oči, já budu diktovat příklady, vy je počítejte rychleji, než já řeknu výsledek jsme připraveni, jdeme na to. 50 děleno 10. Rovná se 5. 90 děleno 10. Rovná se 9. 20 děleno 10. Rovná se 2. 10 děleno 10. Rovná se 1. 80 děleno 10. Rovná se 8, 100 děleno 10. Rovná se, už to slyším, 10? Ano. 0 děleno 10. Rovná se 0, 30 děleno 10. Rovná se 3, 70 děleno 10. Rovná se 7, 60 děleno 10. Rovná nás 6, to byl poslední příklad. Otevřte oči. Dělení deseti. Dělalo vám to při nějaké potíže, ty příklady? Ne, tak to jsem rád. Jo? Nezapomenout podíly. Co je podíl? Výsledek příkladu na dělení. No, tak tohle byly všechno příklady na dělení. Musíme vybírat ze všech příkladů větší než 6. Takže tady odpovídá devítka, větší 6, 8, 10. A 7. Na konci zkontrolujeme, máme to vše správně, takže jsme si zopakovali dělení číslem 10. No a vy se do toho pustíte určitě i samostatně.